když byla celá ta věc vlastně s tím koronavirem, že jo, tak my jsme se vlastně připravovali na titulový zápas, chtěl jsem jít o titul a vlastně tím se to celé stoplo. Jo, jsme se vlastně připravovali s klukama, s Tomášem v Srbsku, jo, a to teda padlo, že jo, kvůli tomu, protože to tenkrát jako zastavili celý, jo, a jako nešlo se posunout dál, no, ale jinak jako jsem tomu dával jako čas, že jo, jak se to jako čas všechno zahojí, jak se říká, že jo, takže teďka uvidíme a jako teďka už to klapne, že jo, tak teďka zápas bude a to je důležitý, no. Zdravotně dobrý, takže fyzicky taky, takže se těším. Po zápase asi půjdu jako mám zahradu, takže půjdu na zahradu pěkně a budu si tam rypat v záhodu. Nebo si sednu na motorku a pojedu někam na výlet. Ti už pro mě plánujou, ale těž. Nie, tak vyhral som, prehral som, vyhral som. Tak to ide väčšinou v mojej kariére. Tak teraz viem, že vyhrám. Je starší, bude pomalší. Okay. No, super. Ale jak říkám, to jako mladá krev, že jo, půjde dopředu, že jo, takže jsem rád, že se s ním jako doštípu, jo, a fakt se na to těším, jakoby, jo, že, jak říká stará škola, ale stará škola nerozerví, jo, takže jakoby některé věci jo, jsou osvědčený a prostě fungujou, že jo, takže já si pojedu to svoje, jako, a určitě půjdu za vítězstvím, jako, že jo. Nebudu čekat, až mě nějak smete, jako v žádném případě. Když to tak vezmu v poslední horizont třeba 5 let, tak vždycky jsem měl kluky o 20 let mladší, takže jako tím se netrápím vůbec. Kdybych měl vedle sebe mladý holky, tak bych se cítil rozhodně zajímavý, ale... Tak jo, dobrý, tak je mě 43, bude mě 44, to je hrozný. Cítím se tak na 35, třeba. Když jsem býval mladý, tak jsem byl tlustý. Hráli jsme si na vojáčky v lese a tak. A jezdívali jsme převážně v zimě hodně. A já jsem měl na sobě převleky jako bílý. No a jak jsem byl tlustý, teď jsem to všechno pozapínal. Já jsem byl jako průzkum vepředu. No a vypadalo to trošku jak sněhulák. Já jsem se tak valil jako... A tak ze srandy jako, sněhulák. A pak Petr Holík vlastně uváděl v Olympii, nějaký gala večer tam byl. No a můj brácha viděl, že se mě jako říká sněhulák, tak to tam rozrábl. A od té doby to jelo a pak jsem si ho nechal vytetovat a je to jasný jako. Tak Jirka se vlastně po 2 letech, nebo možná i po delší době ještě vrací zpátky do ringu. Myslím si, že udělal za posledních pár měsíců kus práce na sobě, protože je mu 42-43 roků a není to lehký skloubit s prací ze vším ten trénink, ale maká a myslím si, že udělal velký progres. My jsme tady hodně sparingů. Jirka strašně pracovitý a strašně čestný člověk. Jako já neznám moc takhle čestných lidí, jako je Jirka. Jako můžu říct, že my jsme tady známe se spolu 20 let a v životě jsme měli nejmenší konflikt, jakoby co se týče férovosti, co se týče čehokoliv jiného. Takže je to opravdu férový a pracovitý člověk a strašný dříč. Pak je hrozně tvrdý kluk a strašně snese. Takže určitě bude zajímavý pozorovat ten zápas, ale ten vývoj toho zápasu. Myslím si, že každý kolo bude jiný, Denis bude mít nástup určitě a Jirka je schopný boxovat těch kol víc a zvyšovat to tempo postupně. Tak jsem to sám zvědavý. Těším se.